taková jsi taková pěkná. Touha po svobodě, láska, setkání mládí se stářím. To jsou hlavní motivy inscenace podle známé knížky Liška Bystrouška. V premiéře pod názvem Liška B ji nyní uvádí Moravské divadlo Olomouc v režii uznávaného Miroslava Krobota. My vlastně jakoby jsme nechtěli tolik hrát jakoby zvířátka. To znamená, v našem pojetí jsou to spíš lidi, kteří mají zvířecí vlastnosti. A vlastně přírodu navazujeme tím jednáním hereckým a vlastně tím slovem samotným. Není to nějak zvlášť, že bychom výrazně rozlišovali lidi a zvířata. No, slyšel jsem o Lišce, takže vám utekla. A že jste po ní v žárlivosti střílel z flinty, to bylo jiná. Mlč! To je Mirkův Krobotův nesplněný divadelní sen, dělat Lišku Bystroušku, takže on s tím přišel sám, vlastně udělal s Lubošem Smékalem, sám si udělal vlastně dramatizaci podle Těsnohlídka, napsali si texty písní a hudbu složil Martin Hůla, který skládal vlastně i muziku do jeho posledního filmu Velká premiéra. Na pódiu zazní 12 písní, zaberou zhruba polovinu celého představení. Je velice melodický ten příběh sám o sobě, ten slovník, ten jazyk je velice melodický a muzický a vybízí to k tomu, vlastně dokonce je tam několik veršů v tom, že to vybízí k tomu zhudebnění. Mirek Krobot s Lubošem to nazývají jako antimuzikál, takže co si pod tím diváci můžou představit, asi uvidí nejlépe, když se přijdou na tenhle ten Krobotův antimuzikál sami podívat. Kromě zábavné hudební podívané, ale nabízí Krobotova Liška B i náměty k zamyšlení. To je základní téma toho Těsnohlídka, vlastně ten vztah revírníka k Lišce a ze stárnutí a ztráta svobody a kdy je člověk svobodný a kdy není svobodný a jestli musí přestat být svobodný, aby přežil. To jsou všechno věci, které tam jsou obsaženy. Milan Brauner, televize Morava.